Jo, takže čo to vidím dneska si zahrajeme Murder Mystery, protože jako v Murder Mystery je Halloween, že se tam půjdu podívat, protože tam píšu něco blbost. Murder Mystery 2. Wow. Vampír. Ale toto ne. V tom klasickém ten vampír, jo. Dáme si na privátní server. To určitě nepůjde. Nepůjde? Ne, nepůjde. Půjde co nejméně lidí. 1. Wow. Jdeme na to. Hop. Oh yes. Promiňte, ale tady jsou trošku ptáčci zlobiví ptáčci. Jdeme na to. Už jsme tady. Jupi. Jdem. Co vybereme? Toto. Smačkněte. Tak, pojďte všichni. Už nahatý. No, prostě tečko. Jo. Jupi. Dneska jsem trošku šedlý. A nervózní. Co budu? Inocent. To je fakt super, že jsem inocent. To jsem se vždycky přál, že chci být inocent. Se tady budu schovávat. Tady takto na vrchu. Babonky. Murder? Není to murder? A Manu má knife. Strhejte. Utíkej, nechoď tam. Strhej. On má určitě nůž. Kdo to má? Ne, tady jsou 3 holky. Ní on, murder. Prosím, ať mě nezabijou holky. Ne. Jsme. Plešata. Už nemá vlasy. Ne. On je fakt. Utíkej, zdrhej. Já jsem to věděl. Zdrhej, utíkej. Svojím. Zastřel! Střílej! Ne! Skoro! Sakra! Zdrhejte! Dovnitř. Utíkej! Yes! Mám. Zdrhám, nevím proč. Yes.
Prostě dobrá šerifka. Řeč tabulku, co týká mapy. Já taky? Já dám toto. Skibidi. Do Skibidi 525. Jo, 525. Co první? Co bude? Prosím, ne nemocnice. Prosím, hotel, prosím, hotel. A ne, asi bude nemocnice. No. Zase jsem inocent. Upíři. Zombíci nebo kdo to byl? Zombíci, jo. Zdrhej, Bacon Boy. On jde za mnou. Já jsem věděl, že je murder. Víte jak? Skáču. Nic, jo. Kde ne? Počkejte. Dobrý. Já jsem to poznal tak, že hned vyběhl prostě z té sprchy a se úplně vypadal jak murder. Potom si možná změním skin. Už nechci vypadat takto. Klidně můžu ukázat fotku, ale až potom Až potom kahoty. Ne. Střílet. Šerifka. Ty jeden. Mám lasu. Hotel. Hotel 2, prosím. Hotel 2. Hotel. Co to bylo? Jsme se přeskočili. Co jsem? Murder. Au. Trošku se bojím. Trošku. Jdem na to. Takže. Švindluje. Co dělá? Švindluje. Provádí. 3 lidi. Vážně. Já vám to ukážu. Však mám Wi-Fi. Dobrá kvalita, ne? Jdem na to. Znovu to zkusíme. Sakra. Ale fucking somebody so. I wanna say this been a race so much that simple. Been down the city street, I might need to finish and just made it. Sucks 80 so big and they just under me. I will need to some better me on the hammer to 17. I need to better be co tady je jako za těma dveřma? Kdo umřel? Počkej, spectate. Ona má nůž. A tady, on je poslední týpek tady. So we fucking týpku, dělej něco. On tě zabije. To je blbá. To je fakt jako. Ty jedna. Nevím. Tak co bude za mapu? House 2, Manor.
Ano. Halo. Oni vybrali. Tamto. Sakra. Jsem natočil jedno video s drákama, možná bude i jak dělám dráky. Ale jak dělám, možná z toho dělám video. Ale nevím, jak se mi bude chtít. Počkejte. Víra. Ne, doufám, že nebude sklo. Dobrý, ale to nebyl můj telefon, to byl něčí jiný. Teda můj to byl akorát druhý. Já mám tento ještě jeden. On bruslí! On přechází přes zdi. Podvádí. Já jsem si sedl, stoupil na týpka. Už mě zabil. Tak je blbej.